Čau lidi, tady je Fury.cz nebo CZ. Jak jste si mohli všimnout, CZ a ještě CZ. Takže to je jakoby, prostě já jsem si udělal ten kanál a tam si mi objevilo CZ. Takže bude to kreativ, doufám, že vám to nevadí. To si když tak napište do popisku videa, nebojte se. Hlavně upozornění, jsem začátečník na YouTube, takže jsem teda nevidíte, jo. Sakryš, pardon, menší omluva, protože já jsem chtěl rovnou plochu. Delete. Budou nějaký tutoriály, třeba jak nainstalovat nějakou hru a tak. No, plocha rovná. Tak my si tady uděláme rovnou něco hezkýho. Já uvažuji, že si udělám takový YouTube. Prostě tam bude napsáno YouTube. No tak ne, teda. Bude to taková jakoby mapa, kde vám budu ukazovat, tady to bude spíš takový malinkatý tutoriál. Já vám teda ukážu udělat takový jakoby taková, no jak bych vám to mohl říct. Prostě krásný takový portál ve zvětšený verzi, který můžete prostřelovat a vlastně to se rozvíte až pak budu vám to říkat. Překvapím vás. Dělejte si to radši na kreativ, to je moje doporučení, protože asi jinak neseženete bedrock je spíš na ten kreativ, protože tady v Minecraftu Pocket Editionu je těžký vytěžit bedrock. Mimochodem, jo, brácha, ten taky natáčí. Jméno na jeho YouTube channel budete mít v popisku videa. Skopírujte si to a dejte si to do vyhledávače, to vám já doporučuji. Toto video bude 5 minut, protože tak tady ten portál 5 minut, teda jak jsem ho dělal já v rychlosti. Takže tohleto si uděláte, bude to tutoriál nastavení věcí Minecraftu. Doufám, že vám to bude stačit, jakoby tutoriál nastavení věcí Minecraftu. A doufám, že vás to bude bavit. Já vím, že teď na mě nikdo koukáte asi, ale tak jednou asi toho se na mě jeden odběratel koukne se vlastně někdo na moje video, to doufám. Takže tohle to uděláme. Bloků z uhlí, který se dělají. Takto. Lehce si vezmete lavičku. Teda. Kýbl a teď přijde to finále. To. Jo. A vidíte, co se stalo? Jo, aha. Mám křachlý displej, takže se nejivte, kdybych na to úplně dobře neviděl. A nechci si rozsvícelka. Pardon, já vím, že a to už asi poznáte ve všech mých videích, že budu líný prostě pro něco dojít, že budu líný si to střihnout od rodičů. A vidíte,
Tohle věc se dá udělat během 5 minut. Pak už si vezmete lehce, jak se to jmenuje, sakryš, luk. Aha, tady tom to není. Jo. Luk. Takhle si zamíříte, prostřelíte to a ten puk neproš. Jo, tamhle je ten luk. Nemáte ten luk, takže je to celkem zábava. Takhle hoří ten luk. Takže je to celkem zábava. Pokud si to chcete udělat, máte na to tady tutoriál. Během 5 minut máte krásné hořící šípy. Takže vystřelíte. A tady vidíte krásně, jak to dohořívá a hoří to. Takže pro mě je to asi všechno. Protože jsme si takhle povídali, jakože já tak se nedívejte, bude to 6 minut. Takže já vás zdravím. Když tak si to udělejte, napište mi to do komentářů a pak v příštím videu vám dám odkaz na můj Facebook. Čau.